Dobře, to je Thank you.
Maybe 2K soon. Pojď, jede Toli, pojď! Nestůj, pojbu! Pojbu pořád! Tohle to pojď, toj! Pohyb! Měj mu tohle, pojď! Tak, tak! Tak, dávaj, měj, pěj! Pojď rozeberu! Pohyb! Nestůj! Dobré! Nestůj, nestůj, pojbu! Dávaj! Dobře, dávaj, dávaj!
Restui! Vai, Tônia! Põe aí! Ah!
Mandou